Žáci prvního a druhého stupně zaspívali pásmo vánočních písní a koled. Divadlo Kolovrat představilo novou pohádku. Obec odměňovala dárce krve. Proběhl vánoční koncert v kostele svatého Martina. Čtvrtá a zároveň poslední adventní neděle připadla letos na 20. prosince a právě v tento den se v Petrovicích konal vánoční koncert v kostele svatého Martina. Posluchačům se zde představilo ženské vokální sexteto, mužský komorní sbor a koncertní sbor Permoní. Pod vedením sbormistryně Evy Scheinerové zazněly v první části tradiční adventní písně. Zazněly takové skladby jako Aleluja od Williama Billingse či tradičně pojatá známá melodie Jingle Bells. V druhé části zazněla skladba Carla Jenkinse Adiemus. Je to světově známá skladba, ona původně vlastně ten Carl Jenkins je jazzový muzikant, je to žijící skladatel a letecká společnost Delta ho požádala, aby jí napsal hudbu k reklamnímu šotu. Ta skladba se tak povedla, že obletěla celý svět a pan Jenkins z toho udělal 9-dílný cyklus. Adiemus jako celek strhuje posluchače především nádhernými melodiemi, harmonickými postupy, orgiastickou rytmikou a výbornou instrumentací. V Petrovicích nevystupujeme poprvé a vždycky se těšíme na atmosféru toho vánočního koncertu. Víte, asi ta obec je 5 kilometrů od Karviné, ale já mám vždycky takový pocit, že ti lidé, kteří žijí na venkově, abych to tak řekla, že jsou jakoby klidnější, pokornější, že krásně vnímavě poslouchají. Prostě byl to neskutečný zážitek i pro nás. Takže moc všem Petrovickým děkujeme a přejeme do nového roku jen to nejlepší. Kulturní sál Petrovického hotelového domu zaplnili malí diváci v doprovodu rodinných příslušníků. Na neděli 13. prosince připravili členové Petrovického divadla Kolovrat vánoční představení pro děti nazvané Dva tovaryši. Hru Dva tovaryši nacvičujeme vlastně od října. Je to na scénář pana Lumíra Kubátka a je to hra, ve které se vlastně chamtivý a dobrý tovaryš spolu dohadují, co je pro život lepší a co v životě vyhrává. V pohádce se to jak jinak hemžilo čerty a čarodějnicemi. Připravené dárečky v podobě vánočních perníčků a společně zaspívané koledy udělali tečku za příjemně stráveným adventním odpolednem. V kostele svatého Martina v Petrovicích byl ve čtvrtek 10. prosince uspořádán koncert nazvaný Vánoční zpívání. První taková premiéra vlastně v tomhletom kostele svatého Martina a pokud si dobře pamatuji, tak před x lety proběhlo v dřevěném kostelíku něco podobného, taky takový vánoční koncert. Děti se na tuto událost pod vedením pedagogů připravovali od měsíce října. Vystoupí žáci prvního i druhého stupně a zazní vánoční písně, koledy. Bude hudební doprovod kapely Sakum Prásk a děvčata z druhého stupně budou hrát na varhany, flétnu a kytaru. Tuto událost si nenechali ujít nejenom rodiče dětí, ale i místní občané. Kostel se v tento den zcela zaplnil, což svědčilo o úspěšnosti celé akce. Určitě bych chtěla poděkovat vedení školy, svým přátelům, kteří nám pomáhali, mým kolegyním a také bych chtěla poděkovat panu faráři, který nám umožnil v tom nádherném prostředí kostela zaspívat si. Každého dárce krve je potřeba ocenit. V Petrovicích u Karviné se ocenění těm, co pravidelně tuto drahocenou tekutinu nezištně darují, rozdávalo již po druhé. Chceme vyjádřit svoje poděkování lidem, kteří dělají pro ostatní něco navíc než obyčejní občané. Darování krve je podle našeho názoru jedna z těch věcí, která mnoha lidem může zachránit v konečném důsledku život a proto považujeme za důležité těmto lidem poděkovat. Ve středu 16. prosince jim starosta obce Marian Lebědík osobně poblahopřál a předal ocenění. Po ocenění následovalo neformální posezení se všemi oceněnými dárci, kde si předávali své zkušenosti a postřehy za léta dárcovství.